Takhle se po ránu vyhřívají veverky kapské. Jsou to heliofilní zvířata, která mají ráda slunce. A po ránu na nejteplejším výběhu, nebo nejteplejším místě výběhu, čerpají první džauly energie. To celá rodina, včetně posledního vrhu mláďat, to jsou ty tři nejmenší. Ještě by někde mezi nimi mělo být jedno mládě starší. To by mohla být ta úplně vlevo.